Protože se blíží čas Vánoc, tak vždycky přemýšlím o tady tom příběhu a chtěla bych, aby mě příběh Ježíše Krista jeho narození nezevšedněl. A znovu jsem si uvědomila tu věc, že přestože tu Pán Ježíš byl, sklonil se k nám sám Bůh, a přišel na zem a žil tu fyzicky mezi námi, mnozí lidé ho vůbec nerozpoznali. Nerozpoznali jeho příchod nerozpoznali, že tu byl, a vlastně jim tady toto všechno úplně proplavalo mezi prstama. Do dnešního dne někteří čekají vlastně příchod mesiáše, zatímco on už tu byl. Víte, možná to bylo způsobené tím, že měli nějaké představy o tom, jaký bude jeho příchod možná nejenom příchod, ale i samotného Mesiáše si představovali úplně nějak jinak. Hledali vznešenost, hledali svatost, hledali nějakého krále a mezi tím on, ono to přišlo v tichosti, dá se říct v chudobě, přišlo to místo, přišel místo krále, služebník všech, a jeho přátelé, místo aby byl obklopený nějakými duchovními vůdci, tak byl obklopený vlastně hříšníky, že prostitutkami, celníky a nemocnými, jak fyzicky, duchovně, tak duševně. A ty jejich představy mohly být jeden z důvodů, že minulý vlastně to, co pán Bůh, to, že pán Bůh přišel na zem a že tu byla. A tak jsem si představovala takové ty velekněze, udělala jsem si takový obraz, jak stojí nějaký velekněz s těmi svými duchovními vůci a teď se dívají na toho Ježíše u jeslích a říkají si, může toto být to dítě z nebe, může toto být to požehnání, které máme čekat, ten mesiáš, a teď se tak na sebe dívají a vidí tu prostotu a tu chudobu a tu bídu a, a ty pastýře a říkají si, nemůže. To, to nemá, to, to není, v tom není nic, co by byla spojitost jejich možná představy nebe, zlato, jo, Bůh, který stvořil vesmíra. Bylo to příliš prosté, bylo to příliš obyčejné, jo, než na to, aby řekli, je v tom Bůh. A toto byla překážka, proč nerozpoznali, že vlastně Bůh byl na zemi. A když jsem o tomto přemýšlela, tak mě přišla věta, všechno může být úplně jinak. A poprosím o téma, vlastně, které opravdu dneska mě vybrovalo pořád v hlavě s názvem Všechno může být úplně jinak i v našich životech. To všechno je v uvozovkách proto, protože nejsou věci, které by šly změnit, jako je existence Boha, jako je realita duchovního světa a mnoho dalších věcí, ale je spoustu možností, které Bůh úplně může změnit, navzdory našim představám a navzdory tomu, jak všechno to tady i fyzicky, fyzikálně prostě funguje, protože Bůh může všechno. Víte, jsme všichni stejní. Protože já jsem si říkala, kdybych byla v té době, byla bych ta, která bych byla na straně farizeů, nebo bych byla na straně těch pastýřů. My si vždycky myslíme, že my bychom byli na té dobré straně, že? Ale, ale ta doba je úplně stejná. Na které jsme straně? Slyšíme dneska něco, co lidé říkají, ale my se rozhodujeme, kým budeme, na které straně budeme. Možná, že bych byla opravdu ta, která bych v podstatě ukřižovala Pána Ježíše, byla na straně těch farizeů, protože by to bylo i z mého pohledu příliš nesvaté, příliš, příliš takové nebožské. Jo? Ale víte, ty představy máme my i my. A když nemáme představy, tak alespoň si říkáme, že věci čekáme v našem životě úplně někdy jinak, aby šly, jak by měly jít. Já jsem si doma dala obraz, který mě vysí v kuchyni a na něm, je, na něm je nápis. U Boha je možné všechno. A tento obraz měl pro mě být pro všechny časy motivací uvidíš zázrak, vytrvej. U Boha je možné všechno. Ale když jsme prošli těžkou rodinnou situací i sborovou situací, tak jsem si pak četla ten obraz a říkala jsem si u Boha je možné všechno. A najednou jsem ho četla úplně jinak a uviděla jsem: U Boha je možné, že i Job přišel o všechny děti. U Boha je možné, že i Sára čekala, když to vezmu, 85 let na své dítě první. U Boha je možné, že Jan Křtitel byl, byl sťatý. U Boha je možné všechno. Ale mo, moje představa o tom obrazu a o té motivaci byla. Vítězství za každou cenu. A ono nebylo. Ono to bylo úplně jinak. Všechno může být úplně jinak v našich životech. Boží slovo říká v Izajáši 55.8. Mé úmysly nejsou úmysly vaše a vaše cesty nejsou cesty moje. Je výrok hospodinův. Ale oč nádhernější slovo, které si přečteme další, Izajáš 55.9. Jako jsou nebesa vyšší než země, tak převyšují cesty mé, cesty vaše a úmysly mé, úmysly vaše. Boží cesty a úmysly převyšují naše. Není to úžasné slovo? Oni převyšují všechno to lidské, to naše přemýšlení. Ráno 4. prosince 1982 v australské Melbourne, Místo radosti přišel smutek. Prvorozený syn se totiž narodil bez všech čtyř končetin. Rodiče nikdo dopředu nevaroval. Neměli čas se na to připravit. Ani lékaři si to nedokázali vysvětlit, sami byli zcela šokovaní. Doma se všichni trápili. Rodiče totiž byli křesťané, tatínek dokonce pastorem místní církve. Ptali se, jestli je opravdu Bůh Bohem lásky, proč dovolil, aby se něco takového stalo. A zvláště oddaným křesťanům. Všichni si mysleli, že nebude dlouho žít. Testy však ukázali, že je to naprosto zdravé dítě, až na jeden nedostatek. Nemá ruce ani nohy. Jaký život bude schopen žít, to si tedy nikdo nedokázal představit. Asi mnozí tušíte, že jde o chlapce, který se jmenuje Nik Vujčič, narodil se se vzácným syndromem zvaným tetraamélie, tedy skoro bez všech čtyř končetin, pouze se dvěma zakrnělými nohami, z nichž na jedné má dva prsty. Můžeme vidět tady ho už trošičku odrostenějšího. Může to být, ano. A víte, spojila jsem si znovu příběh tohoto chlapce, s nebo s obrazem veleknězů, kteří stojí nad Ježíšem a říkala jsem si, rodiče Nika, když ho uviděli, tak se museli podívat a říci, může toto být to očekávané dítě? Může toto být to požehnání, na které my čekáme? Může toto být ten dar z nebe? A naprosto přirozeně si můžeme říct, ne trápení a starosti na dosmrtí, podle lidského pohledu. Nebylo to lehké ani vlastně pro ty rodiče, nebylo to lehké ani pro Nika, protože jak jsem se dočetla, v osmi letech zjistil, že je nejlepší, aby se zabil. V deseti letech se pokusil utopit ve vaně, ale v 15 letech mu pán Bůh dal velkou milost. Četl příběh o slepci a vlastně tam se dočetl a Bůh ho skrze to oslovil, že slepec v Bibli, který příběh známe možná mnozí, nebyl slepý pro hřích svých rodičů, nebyl slepý pro samotný hřích, který by spáchal, ale aby se na něm zjevila boží sláva. A Nika se vlastně tento příběh dotkl a řekl si, pokud Bůh ví o tom slepci, ví o mně a může se i na mě zjevit boží sláva. Takže v 15 letech vlastně dostal takový pohled, jak se postavit ke svému vlastnímu životu. Nebudu říkat celý ten jeho příběh, ale uviděla jsem vlastně to, že zatímco my se na to díváme lidsky a ty rodiče možná plakali nad tím, co viděli, tak pán Bůh už viděl tu službu toho Nika, protože on dnes osla, oslovuje mnohé lidi, mnohých národů. A mluví nejenom a povzbuzuje nejenom handicapované lidi, ale lidi, kteří jsou naprosto zdraví a jsou bez smyslu života. On říká: "Já jsem bez ruk, bez noh a bez obav." A já jsem si tak říkala, že vlastně Pán Bůh potřeboval, protože viděl tyto nešťastné lidi najít někoho, kdo přijde ještě s větším handicapem a pozvedne jich a řekne jim prostě, je to možné. Připomíná mě to i trošku obraz Ježíše, který se narodil a sklonil se a stal se někým slabým, aby pozvedl mnohé. Podobný úplně obraz, jak i Nika si pán Bůh použil, aby vlastně mohl posloužit mnohým dalším lidem. Takže u Boha je možné úplně všechno a všechno může být úplně jinak, než my si představujeme. To jsou ty cesty lidské, které převyšují ty, ty, nebo ty boží, které převyšují ty cesty lidské. Dokonce poprosím o klip, kdy tam ho uvidíte s nádhernou ženou, kterou mu pán Bůh dal a vlastně s chlapečkem, který se mu narodil, nevím, slyšela jsem, že už má dvě děti, ale za tým jsem našla v tady tom článku vlastně, že má jedno dítě. Takže jako řekli bychom z lidského hlediska nemožné a tak nádhernou ženu, že možná ani lec kdo zdraví, když to vezmu, by takovou nádhernou ženu nenašel. Takže opravdu všechno může být úplně jinak. řekla bych, že potřebujeme všichni se podívat na to, jaké my máme obrazy a v jakých my se nacházíme v situacích, jestli nejsme podobní vlastně veleknězí, farizeům, nikovým rodičům a neříkáme si teď ve své konkrétní situaci. Může toto být to dítě od Boha. Může toto být ta situace, která, může, která bude požehnáním pro můj život. I my se můžeme dívat na svoje životy takto a dávat si tu otázku a říkat si, v tom nemůže být Bůh. Ale co když je to Bůh, který se právě v té situaci, právě v tom člověku, právě v tom dítěti, právě v té situaci, kde jste k nám sklání, ale my jsme to tak nečekali. My jsme nečekali takovou formu, my jsme nečekali takto, že to bude probíhat. Ale Pán Bůh má svoje cesty a Pán Bůh má svoje plány. A tak chci říct: Neudělejme stejnou chybu, kterou udělali zákonníci, že to nerozpoznali, že nerozpoznali, že Bůh přišel. Neudělejte stejnou chybu, že nerozpoznáte, že Bůh vás navštívil právě tak špatnou formou, kterou jste nečekali, ale je v tom On, protože On má nějaký plán. Asi. Asi se těžko ubráníme emocím, když zjistíme, že se něco děje, protože i my, když jsme procházeli těžkým obdobím, tak jsme neříkali zrovna, haleluja, chvála pánu, jak to nic, pojďme dál. Ale opravdu jsme plakali, opravdu jsme byli v těžké situaci a je to těžké, než se srovnáme s tím, co přijde, než se nás možná pán Bůh dotkne a nějak nás osloví. Chce to čas, opravdu, kdy uh, uvidíme, Sami od Boha, že v tom je jeho dobrá ruka. Ale co, nás, co, chci, co chci, aby jsme se povzbudili? Zůstaňme i v těchto situacích, které jsou pro nás nesrozumitelné v jeho blízkosti. Zůstaňme opravdu v důvěře, že On ví, co se děje, že to prochází před jeho trůnem. Stalo se nám, že před 15 lety jsem byla s Jakubem v nemocnici, protože měl 42 horečky a nevědělo se, jestli je to zánět, jestli je to možná rakovina nebo co všechno. Pak se zjistilo, že měl zánět uzliny, který byl velice veliký, což mu dělalo takovou horečku a opravdu nezbývalo než čekat, že buď se to vstřeba, nebo se tam vytvoří hníz, který mu rozříznou vysají. A bylo to těžké takové období nebo spíš těžké dny, a já jsem se modlila v té nemocnici a Bůh mě připomněl obraz Petra, který vychází po vodě za pánem Ježíšem z té loďky a vlastně vyšel směle a teď najednou se začal dívat na ten vítr, začal se dívat na ty vlny a začal se topit. A pán Bůh ke mně promluvil a říkal mě, nestrať pohled země, jinak se potopíš. A já jsem si uvědomila, že v jakékoliv situaci, která přijde, nesmíme ztratit pohled z Boha. Protože jakmile se začneme dívat na ty okolnosti, ty okolnosti nás zničí, ty okolnosti nás potopí. A já jsem si musela říct: Přestaň. Teďka je tady nějaký plán Boha, tady je teďka nějaká práce a ty ji půjdeš dělat. A já jsem se úplně musela oprostit od toho problému, od toho trápení a začala jsem se rozhlédat, co Bůh chystá. A pán Bůh opravdu nachystal ženy, které tam měly mnohé trápení, mnohé těžkosti a já jsem jim mohla mluvit o Bohu. Ale co mě Bůh dal za lekci, že v každé situaci, byť vypadá těžko, my nevíme, proč pán Bůh nás tam poslal, nesmíme ztratit pohled z Boha. Emeritní biskup bratr Rudek Bubík říká, Rudku, kdybych tě nemusel ve vězení nechat, ani pět minut tě tam nenechám. Ale Bůh měl plán. Bůh ho potřeboval ve vězení, aby se tenkrát mohla literatura a Bible dostat, aby se dostat do České republiky. A potřeboval Rudka mět ve vězení, byť věděl, jak je to pro něho těžké. Takže chtěla bych vás v tomto povzbudit, že všechno může být úplně jinak, a co ale nesmíme zapomnět, že Bůh je opravdu láska, a že všechny plány, které s náma má, nemají kořen zlomyslnost, zlo, škodolibost pro naše životy, ale je v tom opravdu jeho boží láska a nějaký dobrý boží plán. Boží slovo říká v Jeremiáši 29-11 neboť to, co s vámi zamýšlím, znám jen já sám. Je výrok hospodinův. Jsou to myšlenky o pokoji, nikoliv o zlu. Chci vám dát naději do budoucnosti. Takže všechno, co Bůh s námi zamýšlí, ať se nám to líbí nebo nelíbí, jsou myšlenky o pokoji a je to dobro pro nás nebo pro mnohé lidi. Možná ale, že ještě někteří z vás se nevidí tady v této problematice. Možná, že někdo z vás ještě neměl v životě všechno úplně jinak, že by pán Bůh to nachystal jinak, ale možná, že se vám to všechno změnilo a přetočilo, protože hřích vám přetočil život. Může se to stát, že ne pán Bůh udělá všechno jinak, ale hřích vám udělá všechno jinak. Asi víte, že stačí jedna nevěra, a můžete přijít o celou rodinu. Stačí, když jednou ukradnete byť ze srandy něco se svými kamarády a dostane se to na veřejnost a můžete nést nápis zloději. Stačí jedno nečestné jednání v nějakém velkém podniku a dostanete titul nedůvěryhodný. Stačí jeden pobyt ve vězení a nesmažete ze sebe nápis kriminálník. Prostě všechno může jednou něco tak zničit, že se vám život otočí a všechno je úplně jinak. Ale není v tom už Bůh, je v tom hřích. Pán Bůh se s tímto setkal už v zahradě Eden, kdy stvořil nádhernou zahradu své přátele Adama a Evu a pro jejich neposlušnost se všechno změnilo. Všechno najednou bylo úplně jinak, protože udělali, co udělat neměli. Přečteme si v Genesis 3.13. Proto řekl Bůh ženě, co jste to učinila. I řekl hospodin Bůh Hadovi, protože jste to učinil, buď proklet vyvržen ode všech zvířat. Ženě řekl, velice rozmnožím tvé trápení i bolesti těhotenství. Adamovi řekl, uposlechl si hlasu své ženy a jedl si ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Kvůli tobě nech je země prokleta po celý svůj život z ní bude jíst v trápení. Všechno dopadlo úplně jinak jenom proto, že oni to pokazili. A nebyl to jenom problém, kdy Bůh musel nad nimi vyslovit tyto věci, bylo to, byl to i problém s Luciferem. Pro domýšlivost, píchu a jeho podlost musel být svržený. A určitě tam možná byla věta, proč jsi to učinil, proč jsi to udělal. Všechno se změnilo. Z nádherného chváliče prostě byl najednou zlý anděl, který padl. Uvědomila jsem si, že s tím to může souviset nejenom, že uděláme hřích, ale že odmítneme i boží povolání. To, že dneska já stojím po boku rostě, je, že já jsem se tak rozhodla. Máme moc svobodného rozhodnutí, buď dobré nebo špatné. Nemusela jsem stát ani na tomto místě, protože jsem Rostěvi mohla říct, nebudu nic tady říkat. Všichni máme svobodu se rozhodnout. A podobně to je i s bratrem Bonkem, který vlastně nebyl jako první povolaný pro službu v Africe, ale byl povolaný úplně jiný člověk, který tuto službu odmítl. A Pán Bůh hledal dalšího člověka, kterého si použije. A Bůh mu řekl, a Bonke mu řekl, už nebudeš muset nikoho hledat, já do toho půjdu, já to vezmu. Pán Bůh má nějaký plán a on tě povolá, ale pokud ty ho odmítneš, všechno bude v tvém životě úplně jinak. Už nevejdeš do toho záměru, který Bůh s tebou měl. Já jsem odmítla cestu do Argentíny a už se to nevrátí. Protože se prostě rozhodnete. Někdy je to špatné rozhodnutí, že to ovlivní hodně váš život, někdy je to, že prostě nedojdete tam, kam vás Bůh chtěl na které místo dostat. Podobně i Rostia nebyl první člověk, který měl stát po boku Pavla Čepa v uherském brodě, ale byl to jiný muž, který řekl, odmítám to, nechci to. A pán Bůh vás přejde, a povolá dalšího člověka, protože on má plán, který chce naplnit. Takže i v tomto si dejme pozor, že jestli Bůh vás volá, přijměte to a běžte do toho, protože už tuto šanci mít nemusíte. V českém seriálu Svatopluk kuřátko byl kuchař, kterého stvárnil Josef Dvořák a vlastně tady tento herec byl Hlavní hrdina, o kterém rozhodovali diváci. Ve filmových ateliérech byli filmoví diváci, kteří měli za úkol rozhodnout o tomto hrdinovi, jak se v určitých rozhodujících situacích zachová. A vlastně hlasovali, jestli bude zle jednat se svým nějakým šéfem nebo se zachová slušně. Jestli pojede někam, já nevím, za nějakou ženou, nebo nepojede. Jestli ukradne, nebo neukradne. A prostě oni rozhodovali o jeho životě. Bylo to, to natáčení bylo velice náročné v tom, že oni vlastně museli natáčet obě dvě varianty. Natočili variantu, kdy se rozhodl špatně, ale ještě k té variantě pak bylo další rozhodování, takže natočili ještě u toho další dvě varianty a ještě další dvě varianty. Pořád museli vlastně natáčet ty možnosti, jestli půjde tou dobrou cestou nebo tou špatnou cestou. A já jsem si uvědomila, že i my stojíme před takovými křižovatkami životními. Ale o nás nerozhodují lidé. My to, na, my to nehodíme, Josef Dvořák mohl říct, no to oni tam klikli a já jsem proto musel tak podle jednat. Ale my děláme rozhodnutí sami za sebe. My to nehodíme na svého manžela, na svého taťku, na svého nevím kohokoliv, ale my prostě rozhodujeme sami. Můj tačka říká vám, mysli pět minut dopředu. Je to velice moudrá věta. Přemýšlejte o dopadech, když se rozhodujete jak to může dopadnout, co to ponese za následky. Pomůže vám to. I když duchovní tlaky jsou někdy tak těžké, že nemusíme obstát bez boží pomoci a boží síly. To je pravda. Budu pomalu to ukončovat v tom, že opravdu všichni děláme někdy dobré rozhodnutí, všichni děláme někdy špatné rozhodnutí, ale pán Bůh je natolik dobrý, že můžeme k něm přijít, můžeme vyznat ty věci, On má další plán, on má další cestu, protože když se vrátíme zpátky do zahrady Eden, pán Bůh nachystal kožené suknice pro Adama a pro Evu a vyslal je na cestu, byť kterou pro ně ani neplánoval, aby opustili zahradu Eden. Takže pán Bůh možná neplánoval zabít žádné to krásné zvíře v zahradě Eden, ale pán Bůh to pro ně udělal, protože vztah člověku mu pořád zůstal. A neudělal to, že zabil jenom zvíře v zahradě jeden nebo dvě, nebo kolik bylo potřeba, ale dokonce zabil i svého syna, aby znovu nachystal cestu pro smíření mezi člověkem a mezi Bohem. Takže pořád máme naději, i Adam s Evou neskončili, ale pán Bůh měl další plán, i my máme pořád naději, i když už je všechno úplně jinak, než mohlo být. Takže ukončila bych to v tom, že ať už je v našich životech úplně všechno, že pán Bůh to tak naplánoval, zůstaňme v důvěře v Boha, nestraťme z něho pohled. Ale jestli je ve tvém životě všechno úplně jinak, protože jsi to způsobil sám, vyznej mu to jako hřích a dál běž a zůstaň v důvěře v Boha. Nestrať pohled z Pána Ježíše, protože se jinak potopíš. Není jiné cesty, není jiné naděje. Takže jak máme napsané, dál Bohu důvěřuj a buď věrný, On má svůj plán. Amen. Jinak mám tady dva výtisky o Tomnikovi, takže kdybyste si chtěli někdo podrobněji trošičku přečíst ten jeho životopis, tak aspoň dva kousky jsou k dispozici.